Dobrý den. Chcete začít? Open source a wiki miluju, studuju, ale nerozumím tomu a nebudu o tom vůbec mluvit. Takže kdybyste to tady někdo chtěli poslouchat, tak radši vyměňte místnost na tu půlhoďku. Chcete? Kdyby tak úplně v pohodě. A jinak se to tady jmenuje posluchárna, jsem zjistil. A já chtěl požádat, aby jsme během toho, jak já budu mluvit a vy poslouchat, teda aspoň to plánuju, tak abychom udělali ještě jednu věc. Já mám takový experiment. Zpívání teda ne. Přinesl jsem si, jestli to někdo vidíte, 4 klubka provazů a 4 nůžky. A potřeboval bych krajní lidi, tamhle třeba pán z rohu, kdybyste sem přišel, tamhle Viktor z rohu třeba, nebo tamhle, co se zvedla ruka, pán v tom prohovaným zeleno-černý, tak když tak pojďte sem taky. A tady pán, co teďka píše něco do laptopu, kdybyste se mohl dorazit. A tady slečna od počítače. Já vám s dovolením dám ten provaz a nůžky každému. Tady si došáhnete tady odsaď? Jo, ono, já jsem... Nemám vůbec perspektivu, nevidím, jak to tam vypadá. Běžte prosím do rohu, já to s dovolením řeknu. Jo, tady. Tak, děkuju. No, tak... Já jsem si totiž připravil, nebo takhle něco maličko, fakt maličko o mně. Já jsem se před 10 lety upracoval, je tady teda spousta známých tváří, tak já se známe, že jo, ale kdo jste mě neslyšeli, neviděli, já jsem se udřel a od té doby víceméně zkoumám, proč se tolik lidí snaží vydělávat prachy místo toho, aby dělali, co je baví. To je jakoby moje téma. A dneska jsem si z toho vytáhl takový mikro téma a za chvilku řeknu. A je to pro mě takový jakoby osobní téma, relativně čerstvý, který se snažím zhruba rok vysvětlovat, zhruba rok o něm mluvím a nejsem si jistý, jak mi to tady dneska půjde. Proto jsem si dovolil přinést ty provázky. A chci vás teď, prosím, pozorně poslouchejte, vy co koukáte třeba do počítače nebo do telefonu. Mám teda pár částí prezentace, bych potřeboval, abyste mě pozorně poslouchali slovo od slova, aby se mi to povedlo. Jo, potřeboval bych opravdu pomoct. Slyšíte mě teďka všichni? Tak prosím, zkuste po dobu toho, co budu mluvit, to máme nějakých 20 něco minut, už asi 10, že jo, se vždycky zakecám. Tak prosím si, každý odstřihněte, teď já tady já jsem zvyklý mluvit rukama obouma, zhruba tolik provázku. A pošlete to dál a jakmile to budete mít uřízlý a už i soused to bude mít uřízlý, respektive teda ustřihlý, tak se na něj přivažte. Tak, aby nám tady ve finále snad do těch 20 minut vznikl jeden spojený provázek. Teda logisticky, ne, dva teda asi, že jo? Aha, to je nějaký složitý. A jedno, prostě nějaký dlouhý provazy tady vytvořme. No, ne, střihejte, abyste každý měli kousek provazu a navažte se na souseda. To je cílem. Ve finále, co nám tady vznikne, to je jedno, jestli to bude jeden provaz nebo 4. Navažte se na souseda. Ano. A vy, to znamená, že vy se navážete tam, koho tam máte. Prostě napravo, nalevo, vy když už tam na kraji nikoho nemáte, tak se navážete na člověka před, ten se naváže zase před a ten na toho kolegu v tom pruhovaném svetru, ten na kolegu v černém a tak dále a tak dále. Jo? Děkuju. Tak, já jdu na to. A jak jsem říkal, je to pro mě relativně čerstvý téma, potřebuji pomoct, což bude vlastně zjišťuju teďka těžký, když děláme dvě věci najednou. Plus ještě ty počítače a telefony a tohleto, tak to bude zajímavý. Tak, hele, pro mě je to taková malá noční můra to, o čem chci mluvit. Je to něco, kvůli čemu letos blbě spím a zkoumám to proto, protože já chci dobře spát. Respektive já blbě spím, protože máme malou Valentínku, ta mě 4x za noc budí. Ale kromě toho mám ještě tyhle ty starosti. Ta starost se jmenuje, to tam vidět dobře, respektive ta starost. Ta můra je v podstatě brouk a ten brouk je mrtvej a má v podtitulku Slibem nezarmoutíš. Já se totiž letos pustil do pár nových projektů s pár novejma lidma. Jak už to s novejma lidma
jsem tomu asi dal s tím stříháním teda. Jak už to tak bývá, když se pustíte do nového projektu s novýma lidma, tak to chvilku trvá, než se ty lidi poznají. Ale já snad počkám, než se přivážete. Nicméně, část těch nových projektů vypadá tenhle ten rok tak, že je dlážděj nesplněný sliby. Já mám, nevím, jak je to možný, ale u spousty těch projektů já jsem potkal lidi, jejichž filozofií je slibem nezarmoutíš. A já tím pádem pak nedělám nic jiného, než jenom píšu maily a ptám se, kdy to dodáš, to, co slíbil. A píšu tak dlouho, až se u některých lidí ta filozofie slibem nezarmoutíš změní na filozofii mrtvej brouk. Předpokládám, že to někdo znáte. Dva příklady projektů, do kterých já jsem se pustil. Tohle je nový web People.comu, což je společnost, kde já funguju. Z kraje roku jsme se rozhodli, že uděláme úplně nový, abychom zřetelněji řekli, že to hlavní, co děláme, je svoboda v práci. Že se snažíme ukazovat, jak se bavit při práci, jak jenom nevydělávat tupě prachy. To byl únor, ten web ještě dneska neexistuje. Furt na tom pracujeme. Furt si dáváme sliby, furt nám umírají brouci a tak dále. Zhruba ve stejné době jsme si všimli, že docela zajímavý způsob, jak ty myšlenky dostat lidem, je přeložit knížky. Tak jsme se rozhodli šáhnout po třech zajímavých knihách a ty přeložit. Tohle byla první. Našli jsme šikovního překladatele, ten přeložil 4 kapitoly, pak ticho, pak jednu a pak umřel brouk. Tak, dva příklady z nějakých, já nevím, co toho je. Teď mám pocit, že máme skoro navázáno. Teď neřeknu nic nového, ale potřebuji to říct proto, abych se dostal dál. Existují dva způsoby, jak zorganizovat práci. Já jsem si k tomu udělal takový pomocný slovíčka. Buď to máte lidi, kteří nastoupějí, známe tenhle ten způsob ze škol, všichni jsme chodili většina z nás do československého vzdělávacího systému, který funguje na těchto principech a funguje i tak většina korporátního světa, kdy nastoupíte na pozici, z té pozice vyplývají nějaké pracovní povinnosti. Už, a teď prosím je ta část, kdy prosím pozorně poslouchejte. Už z principu pracovní povinnosti vyplývá to, že vás to nebaví. Člověk od přírody nechce dělat, co ho nebaví, a proto za to něco chce. A tak přichází natažená ruka a chceme nějaký cukr, nějaký odměny. To ne vždycky funguje a proto je tam ještě druhá část, tou je bič. A aby ten systém celý fungoval, tak je potřeba tam mít nějakého manažera, který ten systém udržuje v chodu. A to jsou tři základní prvky takový té tradiční práce, která začíná někdy pro nás tady v tom našem systému zhruba v 6 letech. Od 6 let se tohleto učíme. Povinnost, cukr, bič a manažer. Ono je to taky možný dělat jinak, a to je to, o čem vy si tady dneska povídáte. Je možný místo té povinnosti se takzvaně zavázat. Už asi tušíte, proč jsem vás poprosil, abyste se zavázali. A když se zavážu, tak z toho vyplývají nějaké zodpovědnosti. Ale já se zavážu většinou dobrovolně, že jo? K věci, z které plyne pro mě nějaký semysl, kde mám možnost dělat něco, v čem jsem dobrý, co mě baví a kde se můžu sám svobodně rozhodovat o tom, co, jak, kdy budu dělat. A v tom případě já už nepotřebuju tolik manažera, já už nepotřebuju někoho, kdo by mi stanovoval cíle a definoval proces, já nevím, co všechno. Já se můžu řídit sám. Teď napadlo mě na této konferenci, že krásný příklad toho modelu povinnostního byla Encarta od Microsoftu. Asi víte všichni, co to bylo za projekt, když jste tady. Encyklopedie, kterou myslím v roce 1993 rozjel Microsoft a loni zavřel. V momentě, kdy zavřeli, tak měla 62 000 článků v anglické verzi. Wikipedia, což je příklad tohohle toho, mám pocit dneska 17 milionů článků od roku 2001 a stále existuje. Dneska v roce 2010 víc než 95% firem a projektů funguje stále na tomhletom povinnostním modelu. A já si lámu hlavu, proč je to tak?
Proč je to tak, že když se pustíme do tohohle toho světa, tak najednou se začnou objevovat mrtví brouci? Najednou se začnou objevovat sliby, které se neplnějí? Tak to je otázka, kterou já si pokládám a doufám, že mám ještě nějaký čas, abych to vůbec zvládl vysvětlit. Já se kouknu sám schválně, kolik mám. Ježiš. No, jinak si taky říkám, když přemýšlím o dávání slibů a nedržení slibů, že i kapka moči v polívce je moc. Víte, co tím myslím? Zkuste si představit talíř svý oblíbený polivky, do který vám někdo učurne. Dali byste si to? Já ne. Mám pár tezí, pár ve smyslu tři, který zkusím představit a ve finále se snad dostanu k tomu provázku. Teda už jste mě úplně nadchli, jak rychle jste to svázali. Mám pocit, že už jsme svázaný skoro. Tak, teze číslo jedna. Poznání, ke kterému dospívám, hlavně při pozorování dětí, zvířat a vězňů. No vy se tlemíte, ale mě to ve vězení došlo. To, že se rodíme svobodný. Tohle je naše Valča s kamarádkou Emičkou. Mám to tam proto, že se rodíme s tím, že děláme, co chceme. A třeba to, že si namalujeme na tvář nějaký blbinky, že jo, jak to Valča teďka dělá s oblibou. A u těch vězňů, v momentě, kdy já jsem se dostal do vězení jednoho tady českýho, tak jsem zjistil, že součástí toho vězení je velký muzeum a v tom muzeu není nic jiného, než v zásadě nic jiného, jsou nějaké fotky, ale většinou tam jsou předměty, které vězeňská správa zabavila vězňům na útěku. A tam mě to dojde prostě, jak moc, když nás někdo zbaví práv, jak moc je chcem. Takže teze číslo jedna, svobodu máme v sobě. Proto takový ty věty jako dáme mu svobodu. Mně přijdou takový jako podivný, jak můžeme někomu něco dát, když už to má. Rodíme se svobodní, ale rodíme se do ne úplně svobodného světa. Já jsem si zadal slovíčko povinnost, povinnosti do Google a tady jsou tři slovní spojení, které mě vylezly. Mrkněte na to. Povinná školní docházka. Slyšíte to? Povinná školní docházka. Učit se povinně. Práva a povinnosti občanů a porušení pracovních povinností. Strašně zajímavý slovní spojení, které jsou tak častý, že je považujeme za normální. Když je něco normální, neřešíme. Proč bychom to řešili? Všichni v tom jedem. Já když pozoruju malé děti, tak vidím, jak už jsem říkal, že dělají v zásadě jenom, co chtějí, nebo co potřebujou. V zásadě mají před sebou jednu hromadu činností, v kterých se dovedou úplně nádherně ztratit a neřešejí, co za to dostanou. Nemají nataženou ručičku ty malí děti, že by za to chtěli čokoládku, za to, že si pěkně hráli, že jo? Ne. Akorát, že se narodí do kultury, která z té jedné hromádky udělá dvě velmi záhy. Z té jedné začne dělat práci, to, co se musí, nejdřív úkoly a pak si můžeš hrát. Pak se můžeš bavit. Tady nejseš o to, aby se zbavil, tady budeš pracovat. Takže my najednou záhy pochopíme to, že určitý věci se musí, že jsou povinný. Výjdem z té školy, že jo, kde se musí učit a ty známky a ty diplomy, ty papíry. Dostaneme se do světa, kde se musí vydělávat prachy, protože máme ty hypotéky a nevím co všechno. A prostě nám to už nepřijde divný. Jenomže když si vezmete slovíčko povinnost, tak tam je něco zajímavého. Co tam slyšíte? Povinnost. Já tam slyším právě vinu. A s vinou zpravidla přichází trest. A trest je nepříjemný. A člověk se nechce cítit nepříjemně. Takže, když je něco povinného, tak já do toho vůbec radši nejdu, aby nepřišel trest. A nebo když do toho jdu, no tak hledám viníka. Že jo? Blbý počasí, blbý posluchači, blbý mikrofon tady musím držet, všechno je to blbý. Takže koncept povinnosti mě upřímně smrdí. V tom smyslu, o kterým tady mluvím, a dalo by se o tom mluvit, a o tom mluvím rád, ale sem to dneska nepatří. Narodíme se svobodní do nesvobodného světa. Já mám příklad, máme dvě dcery, Valérku, tohle je Valérka, on to asi je houby vidět, Valérku a Valentínu, jak jsme na tom s časem. Svobodný dítě
Narodí se do světa, kde je otec, který vyrost, já v tomto případě, v systému povinnosti, který rozumí tomu, že když se má něco udělat, tak se za to cukruje, když se za to neudělá, tak se bičuje a že on je ten manažer, ten nadřízený. Jdeme ven, venku je minus 15 jako dneska a Valča má svoji oblíbenou červenou slavou bundu, která je dobrá tak do plus 12. A říká, že to je ta, kterou si chce vzít. Ne, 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 já jsem šéf, ty si vemeš tu hnědou, tlustou. Ne, já chci červenou, mě se líbí červená. Hele, venku je zima, bys nastydla, vem si hnědou. Pár koleček si dáme, Valča se zvohne, zapláče si a vem si hnědou a jde. A takhle já jsem to dělal, opravdu, jakoby člověk se hledá, zkouší to rodičovství různě, sleduje následky. A já sledoval následky. A čeho jsem si začal všímat, je to, že to svobodné dítě, který dělalo, co chce, bylo najednou míň svobodný, bylo míň samostatný, najednou začalo potřebovat toho manažera. Najednou začalo potřebovat mě, abych ji čistil zuby, abych ji utíral zadeček, abych ji oblíkal. Najednou se nebylo schopný rozhodnout. A to je to, co se stane s náma v tomhletom systému. Aspoň já to tak pozoruju těch dětí, s kterýma trávím čas. A co je na tomto zajímavé možná, nebo těch věcí tam je víc zajímavých, ale to, že ta vášeň vrozená se začne vytrácet, ta chuť, ta jiskra v očích, kterou jsme všichni z nás měli, jsme byli malí. Tak jsem se rozhodl, že to zkusím jinak a dneska na to jdu tak, že když je minus 15, Valča má svoji červenou bundu do plus 12 a já bych chtěl natlačit do té hnědý do těch minus 20, stejná situace, tak v tom momentě, kdy ona mě řekne, jestli chci vzít černou, tak já řeknu, hele, ale je tam docela kláda, co by si vzala hnědou. Mám strach, abys nenastydla, máš rýmu a tak dále. Ne, já si chci vzít tu červenou. Tak já řeknu dneska, hele, dobře, já tu hnědou vemu, kdyby tě byla zima. Valča se rozhodne sama, jdeme ven, trvá to 15 sekund, než řekne, hele, měl jsi pravdu, jdem dovnitř, já si vemu tu hnědou. A je to skvělý. Najednou je tam rovnej, svobodný člověk, který se sám rozhod. Já najednou už nejsem ten šéf, ta Valča může dělat ty věci svým způsobem. Je to rovný a partnerský a svobodný. A co se tím učí, myslím si nejvíc, je kromě toho, že se učí samostatně rozhodovat, jestli vědomá následků, tak se učí zodpovědnému chování. 10 minut. Neboť, učí se zodpovědnému chování, jsem říkal, neboť já si myslím, známá věta, neřeknu teďka nic moudrýho, ale zkusím to za chvilku rozebrat tu větu. Myslím si, že nemůžu být svobodný příliš, pakliže se neumím chovat zodpovědně. Takže ona se učí něco velmi podstatného pro, myslím si, dnešní svět obzvlášť. Totiž, a teď to zkusím vysvětlit, jestliže základem slovíčka povinnost, aspoň z mýho pohledu, je vina, tak základem slovíčka zodpovědnost, co tam slyšíte? Vědět. Já tam slyším odpověď. A tam slyším, co tam chci slyšet. Jo? Znáte, jak je to s lidskou myslí. A když se pokouším zkoumat princip zodpovědnosti, já obecně zkoumám svobodu, jak to udělat, aby člověk mohl být fakt svobodný v té lidské smečce, tak si zkouším představovat, jak to bylo v pravěku. A zkusím dát příklad. Jo. Představte si, že tady s váma třema jdeme na nějakého pravěkého bejka, já to vedu, a jsme domluvení, že mě krejete záda. Jdeme, blíží se to, a já teďka na vás houknu, jestli jste tam, a očekávám, že tam jste, protože když tam nebudete, tak nás to sežere. Teď se otočím. A teď koukám, že slečna tady si prohlíží někde houbičky dole, tamhle kolega ten se zastavil někde u nějaký liščí nory a šťourá dovnitř a slečna si prohlíží lišejník, jo. Tak si říkám, no prčic, jo. Tak buď to mě to, já jsem se ptal a nepřišla odpověď, zachovali se nezodpovědně. Následkem bylo to, že mě to buď to sežralo, buď, anebo jsem příště věděl, že ne, že s něma to nepůjde. Myslím si, že krásný způsob, jak si tohle ošahat, a to právě nevím, jestli je vidět, a nemáme tady audio, já to jenom zmačknu, jsou to takový ty, na pionierských táborech se to hrálo, anebo na manažerských školeních, pády důvěry. Na manažerských školeních se dělají stejné věci jako na pionierských táborech, ne? Kdo jste tady z managementu. Tohle je Valča naše a Péťa moje manželka je chytá, jo? Sledujte, jenom jste... Víte, co myslím, jo? Já
padám. Je tady někdo, to neskoušel, tohle? Zkuste si to. Ty děti to milujou, milují to dospělí, je to super. Protože padáte v momentě, kdy víte, že tam někdo bude. Když jste si maličko nejistý, tak prostě spadnout nechcete. A když padáte, protože tam ten někdo je, a najednou tam není, protože se zrovna někdo zadíval, že jo? Zajímavý lišejník, tak i kapka moči v polévce je příliš. V ten moment. Už prostě padat nebudu. A když už bych teda se pokusil finišovat pomaličku, tak to, co se snažím říct, je, že v tom světě, do kterého my jsme se narodili v tom minulém století, do toho relativně nesvobodného, kde většina těch věcí byla povinných, protože byli povinní, tak nás nebavili, proto bylo potřeba cukro bičovat a proto bylo potřeba mít nějakýho manažera, tak dneska to daleko víc a v budoucnu si myslím, bude stát na zodpovědnosti, respektive možná závazku a z toho plynoucí zodpovědnosti. Jestli já si někde zavážu, tak z toho pro mě plynou zodpovědnosti. Jestli já se zavážu, že budu stát za tou valčou, tak z toho pro mě plyne zodpovědnost, že tam budu. Jestli vy se zavážete, že se mnou půjdete na toho bejka, tak prostě z toho plyne zodpovědnost, že tam prostě budete, když já po vás budu chtít tu odpověď. Abyste mě prostě odpověděli, protože když budete někde šťourat lišejník, tak mě neodpovíte, budete mít jiný starosti. A to je to, kvůli čemu já jsem vás poprosil o ten provázek. Když se člověk zaváže, tak z toho plyne nějaká zodpovědnost. Když za to teďka zkusíte zatáhnout, co nám tam vzniklo, tak tím chcete odpověď po ostatních, že budou držet. Ale jestli tam máte nějaký lidi, kteří jedou ve filozofii slibem nezarmoutíš, tak to praskne a jsme v pytli. A potom i kapka moči v polévce bude příliš a bude tady mrtvej brouk a je to, můžeme se vrátit zase do 18. století nesvobodného. Já si myslím, že jak jsme ty leta žili v relativně malých 10 až 15 lidí smečkách, tak zodpovědnost byla jedna z nejdůležitějších vlastností, důvěryhodnost, zodpovědnost, jedna z nejdůležitějších vlastností, bylo to klíčový pro přežití. Myslím si, že tomu naši předci rozuměli. A pro mě je to naděje, že po té relativně krátké v tom lidském vývoji době, když jsme žili v povinnosti, tuhle tu vlastnost zase v sobě dovedeme objevit a zase ji budeme schopni naučit svý děti a že i my dospělí se to budeme schopni naučit. Protože, a já jsem sem dal na závěr dva citáty, snad vám to bude dávat smysl, pouze přijetím pravidel se člověk stává skutečně svobodným. Pouze to, když si uvědomím, co je to závazek a že z toho plynou nějaký zodpovědnosti, že to nejsem jenom já solo, 100% svobodný člověk, ale že moji svobodu určuje ten prostor, který mě dají ostatní, neboli jiný úhel pohledu. No, tak to je trapný, tohle zazvoní vám tady telefon ještě. Myslím si, že můžeme být jen tak svobodní, jak dokážeme být zodpovědní. Že jestliže vy mě nenecháte ve štychu, když honím toho bejka, tak já vám dám tu svobodu jít se mnou příště zase na lov. Když bych na vás náhodou padal a vy mě nenecháte spadnout, já vám zase dám tu svobodu si tam příště stoupnout. Jestli se domluvíme, že něco dodáte v úterý v 15 hodin a vy to dodáte v úterý ve 14.55, já vám dám příště svobodu zase se rozhodnout sami, že to bude v úterý v 15 nebo já nevím co. A to je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. Jak říkám, pro mě to je velmi žhavý téma, který zkoumám, celý tohleto povídání, experiment. Já jsem v sobě před lety objevil extrovertní sklony, což se projevuje tím, že když něco řeším, tak o tom potřebuji mluvit. A každý takovýhle mluvení mě hrozně pomáhá si ty věci uvědomit. Takže vám moc děkuju za těch pár minut, kdy jsem o tom mohl mluvit, protože mi to zase tady se cvakává teďka. A chci tím říct, že jestli bych vás mohl požádat o jednu věc, jestli vás to aspoň trošku zaujalo, tak odneste si brouka v hlavě, ne mrtvýho brouka, ale brouka v hlavě, co se týče toho závazku, to, že se přivážete někde, tak z toho prostě plyne zodpovědnost. Jestli se přivážete na nějaký projekt, tak není možné jen tak slíbit a pak být ticho a tvářit se, že nic a nezvedat telefony a mrtvej brouk. Protože pak je v té polívce načuraný a nikdo to nechce jíst. A když se kouknu do toho pravěku, tak pro mě je to naděje, že to prostě půjde. Děkuju vám, mě to zase bavilo a jakýkoliv otázky hrozně rád zodpovím. Jestli teda bylo mi rozumět vůbec.
Co? Jo? Fakt? Nebo to říkáte jenom, že jako ze slušnosti, nebo... Takže já fakt pokouším se tenhle koncept zkoumat, vysvětlovat ho a pak vždycky koukám, jestli mi je rozumět. Někdy jo, někdy ne. Tak se třeba na něco zeptejte, abych získal pocit, že mi třeba to bude úplně mimo otázka, já zjistím, že mi nebylo rozumět. No? Co to? Já jsem neseděl, já jsem se tam dostal s manažerskou skupinou na exkurzi na Mírov. Do Mírova. Ne, ale přes, já chodil do školy v Rusku, měli jsme tam kluky z Dagestánu a obecně z Kavkazu a základní otázka byla, ty v čurmě si děl? Kdo umíte rusky? A já říkám, jako byl jsi ve vězení? Já říkám, ne, cože? Ani týden? Úplně jako, to se psal rok 1990, strašně se divili, že jsem nebyl ve vězení. Jestli s vikinomí to není podobný jako s komunismem, protože stačí jeden a pak se to celý rozpadne, chycem to. Já si taky myslím, jako no, jasně. Ale to je velká otázka tohle. Ale já nevím, jo, jako komunismus jako myšlenka je nádherná, ale ten, co jsme zažili my, byl takovej jako by ideologicky vymyšlený z vrchu, boom, jo. A tady u těch věcí, aby ta práce mohla fungovat svobodně, tak tam já se rozhoduju, Valča se rozhoduje, kdokoliv z nás se rozhoduje, že se na ten magnet přilepí. Wikipedia mě baví a já se na ní přilepím a jedu, protože já v tom vidím smysl. To myslím, že je podstatný. A v momentě, kdy v tom smysl přestanu vidět, tak se zase odlepím. V tom je ta svoboda. Ale nemůžu se odlepit v momentě, kdy mám ještě závazky. A to je to, co já se snažím říct. Že to není tak, že já jsem svobodný. Ano, jsem svobodný, ale jenom pokud dokážu být zodpovědný. Když se odlepím a nechám tam kluky a holky ve štychu, tak je to peklo. Ne, já pak přistupuji už k direktivnějším metodám, když už bych mě břicho radilo, že už to není ono. Jo? Tomíku, já si chci hrát uprostřed silnice, tak tam už bych asi jako... Ano, buď si ale vědoma následků, to bych už tam už ne, no. To já to zas dělám chytrýho tady a machruju, ale nejsem tak jako... Tak moc vám děkuju. Tak snad to k něčemu bylo. Děkuji.